Zdravím, přátelé. Vítejte u další epizodky našeho Satisfactory. No, dneska bychom se mohli jít podívat a vrhnout se zároveň na zpracování pryže. Já jsem tak nějak všade nastavil zatím plasty, protože momentálně pro mě byly docela důležité. Ale nyní bychom se měli jít podívat na zpracování pryže, protože ho tak nějak potřebuju na dokončení třetí fáze. A asi bych to chtěl mít už teď tak nějak pomalinky hotové. No, já v podstatě teďkom ani nevím, kolik toho vlastně budu potřebovat. Těch továren, ale to se dá snadno zjistit, akorát, že já nevyrobím čistou pryž. Bohužel. Takže budeme to dělat tak, že budeme hold vyrábět i ze zbytkovou těžkou ropou. No a následně, potom z těžké ropy uděláme zase pryš. Což by mělo být i v pohodě. No momentálně budeme teda potřebovat, a to mám takový dojem, že 4. Jo. Tohle by mělo vyrábět tak nějak. Aj. Chybička. Ach jo. Tohle by mělo vyrábět tahle rafinerie na normálním nalezišti. 120 metrů krychlových. A tohle sundá 30. Takže já bych bez problémů sem měl fláknout 4. Jestli nekecám. A já doufám, že nekecám. Tak. Flákneme sem teda 4. Ty 4 by měly sundat celé tohle jedno naleziště s tím, že vyrobíme pryš plus a zbytkovou ropu. A té vyrobíme těžké ropy 20. Takže 20, 40, dohromady 80 těžké ropy. A já se tak koukám, že mě momentálně chybí zase věcičky, ale já bych tady měl mít v truhle ještě nějaké zbytky. Takže bychom si to mohli zatím tak nějak hodit k sobě. A tohle budu potřebovat. Tohle určitě, toto si taky vezmu. A třeba ty kabely aj. A jinak bychom teď už teda měli mít českého dostatek. Takže bychom si teda z jedné ropné rafinérky udělali tady tohle. S tím, že teďkom já jsem fláknu ještě jednu. Abych zjistil, když budu vyrábět zbytkovou pryš. Aha. Takže teď vám se zase chybička vloudila. A zbytkovou pryš nevyrobím. Ale můžu vyrábět palivo. Dobře, když budu vyrábět palivo, tak to chce zbytkovou těžkou ropu 60 za minutu, abych vyrobil 40 paliva. Což znamená, že budu mít tady momentálně přebytek s 20. Což by nebyl problém, najdeme šnečka. Takže toto můžu sundat pryč. A jdeme teda si s tím malinko pohrát. Takže já udělám slučovače. Slučovač. Takhle. Asi bych to mohl, no dáme to trošku dál. Takže takhle třeba. Tak jo, takže další flákneme sem. A
další flákneme sem. To by snad mělo být v pohodě. Jsem zvědavý, jestli to bude nakonec všechno fungovat tak, jak má. Ale snad ano. A dopravníčky si hodím. Zatím tady tyhle. A jak se tak koukám, tak už ani nehodím. Kašle na to, hodím a jsem teda čtverky. A je to jedno. Stejně budu všechno předělávat na ty čtverky. Takže takhle. Takhle, super. Tím pádem, teďkon teda máme udělaný. Tím pádem máme udělanou produkci. Produkci tryže. A já teda budu potřebovat tu, tady tohle vyvést pryč. S tím, že by mě měl stačit jeden generátor. Na kterém potom já následně asi zvýším výkon. Takže to bychom mohli třeba dát i takhle. Nějak tak nejlépe doprostřed, ale... Ale jo, to je v rámci možností doprostřed. Tím pádem... Budeme potřebovat slimouša, ale... To já bohužel teď tak nějak nemám. Ale to se potom někde zařídí. Není problém. A toto by teďkom teda bylo. Já potřebuju trubky. A mám sem dávat silo nebo ne? Já nevím, kde ty sila tak nějak jakoby jsou potřeba a kde ne, ale... A já přemýšlám, že ho sem přece jenom třeba hodím. Nebo silo, jeden ten průmyslový zásobník. Na to mě chybí ale pár plastíků, takže... To problém nebude. Pro plasty si skočíme sem. No vidím, že tady už budeme tak nějak i plní zas. Tím pádem já to zrovna asi předělám. A kde je chybička teď? Jo, tady je chybička. Vývod máme zde. Tak, hezky frčte plastíky. No, já jsem teda flaknu ještě jedno to silo. Na ty... Nebo ten průmyslový zásobník. A... Já právě jako fakt říkám, nevím, zda to je potřeba nebo není. Toto je docela na prd, ale já to udělám ještě malinko jináč. Já si to posunu trošku sem. Tak, to bude asi lepší. Tak, jeden zásobníček. A jo, tak takhle to je rozhodně ne. Když nad tím tak přemýšlám, já ten zásobník nebudu dávat sem, já ho dám až sem. Běž pryč, ty potvoro. Ach jo. To mě tady bude teď zase otravovat život. Ty nemůžeš uhnout, že? Běž. Čušiši. Tak to zkusím dát takhle. Snad to půjde připojit. Jo, je to naproti, takže by neměl být problém. No a... Můžeme jít teda pomáli na to. Takže, logistika. To teda flákneme sem. No a jdeme zapojovat.
Tak, to dáme jak? Můžeme zkusit takhle. Takhle, máme to v rovině. Ani ne. Takže toto dám pryč. Tady to je jak daleko od toho. Jo, teď už by mě to mělo ale ukázat. Aspoň si to myslím. Ne, takže prý, ne? Dobré, v rovině to už je. Takže takhle. Takhle. A jo, teď je to v pořádku. Takže toto by bylo a já potřebuju teď tohle dát dohromady. A takže toto bych mohl zkusit dát takhle. Já to dám ale asi odsud. Takže takhle. A tady nějak tak doprostřed taky. Takže takhle. To by snad mohlo být. Tak, to by asi bylo v pořádku. To odstraním. A co teď potřebuju? Kolena. A jo, takže tam zase jaksi nevidím. A to vydává strašné zvuky, ty chodící potvory tady. Tak zkusím takhle, třeba to bude OK. No a toto dáme mezi. To dáme mezi, ale dáme to mezi dolů. Já nevím, zda to bude teď moc funkční, ale já doufám, že ano. Ale jo, to nevypadá asi úplně nejhůř. No, ještě zkusím, jak by to vypadalo, kdybych to dal naopak. No, toto by možná nebylo špatné, když to dát ze šikma. Jo, tohle vypadá dobře. Takže takhle. Toto propojíme taky a máme teďkom okruh. Teď máme okruh, takže toto by mělo být tak nějak v pořádku. Ale jo, to tam nechám, ono to asi zase nevypadá úplně nejhůř. Já si myslím, že v rámci možností dobrý. Toto by mělo být docela aj v pohodě pod tlakem. Takže to by mělo být taky v pořádku a momentálně nám teda nezbývá nic jiného, než zkusit to napojit. A jak tohle udělat? No, já jsem teď asi ty platformy dávat nebudu, protože to by nám zasahovalo do toho generátoru. Ale asi bych to mohl zkusit udělat takhle. Že bychom to flákli. Takhle. Počkej, neohýbej se, prosím tě. Takhle rovno. To je tady hned. Tak, tady to bude tady. A to už víš, nejde. To mě neříkej ani za srandy. Ach jo. Takže ještě malinko jináč.
Hodíme tam teda tu platformu nějakou. Zkusím dvoumetrovku. No, i když já bych tam mohl hodit tu samou, s tím, že by to bylo úplně to samé, že jo? Což si myslím, že by bylo možná lepší. Ale hergot. A ne, dobré to je. Takže super. Logistika. Takže toto propojíme. A tady musím teda zase hodit tohle. Takže jeden. Tady flákneme druhý. A toto potom smažu. Tohle taky můžu smazat. Takže pryč. Tohle taky pryč. A tohle nevím, zda bude teďkom. Nebude. Protože já jsem tady to trošku nedopočítal. A ono by to vycházelo, ale... To by musel být vývod trošku vedle. Takže takhle. Takhle. Tady by to vycházet mělo bez problémů. A vstup dáme opět doprostřed. A můžeme to zkusit zase takhle. Ale sem já si dám to potrubí třeba tady tohle. Jak to vypadá tlakově? Úplně bez problémů. Takže tohle fakčí. Akorát já nemám zapojené ještě tady tyhle srandy. Co ti chybí? Ty domáš dráty. Aha. Jak se tohle stalo? Tak, ale já budu muset ještě postavit potom každopádně i ty generátory. Protože to by byl potom problém. Bych to nestačil tak nějak vzdělávat. Počkat, co to by teda chybí? Jo, to by chybělo dráty, ale malinko jiné drátky. Tady tyhle. Jo, teď už by to mělo být v pořádku. Tak jo, rozjedeme si teda první továrnu na pryš. Tak a pojďme na to. Sloup elektrického vedení. Takže tady tento lepší. To propojíme takhle. To jsou dvě, třetí, čtvrtá. Takže to by mělo být teďkom snad v pohodě. Ale nemám zapojená ještě tady tohle. Takže toto bychom mohli zapojit na tady tenhle třeba. Ale zase sem hodím ten lepší sloup. Se teda vůbec trefím. Podařilo se. Takže takhle. A otázka pravdy. Ale jo, teď by to už mělo být v pohodě. No, akorát, že potom zase bude problém s dopravou do naší továrny. A jo, teď mě chybí ještě tady tohle. Výborně. Ale tak nevadí, já doufám, že tady něco málo mít budu. I když já to můžu udělat ještě, ale ne. Já se podívám, jestli to tady nemám. Čistě teoreticky, kdybych upgradil některé ty pásy, tak by mě to naskočilo. Když bych měl dostatek. Ale vidím, že tady dostatek je. A počkat, jak jsme na tom. Kde mám ty nosníky? Tady. Dobré. Takže máme 200, to nám bude stačit úplně totálně bohatě.
tady to svítí proč? 10 z 6. Jo, nám to nestačí plnit, ale to nevadí. To je jenom o kousíček. Tak, průmyslový skladovací kontajnérek. Já si sem zatím hodím to ráno, Miren. Se tak koukám, že tady mám stejně čtverkový pás. Takže zase zbytečnost, no ale nevadí. A jak to vypadá teda? Tady to frčí. Tady se to plní. Tady se to plní. Takže jo, já si myslím, že paráda. Toto už taky teda funguje. No, já tady mám ještě ten jeden důl, to budeme dělat asi tady. Tím pádem ty trubky, já nevím, kam to chci vést. No, na vedení teď mám ještě stejně kašlat. Já potřebuju tady zvýšit výkon, ale zase já nemám toho slimáka, takže nic. Na to se teda potom musím vrhnout a nějakého si narychlo najít. Počkat, já potřebuju hromadku. To vyjde jak? No, malinko to protnu, ale to by snad nevadilo. A tady to vypadá, takže posem. Toto pryč. A tady to navedeme takhle. Zkusíme takhle. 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 No, dobrý. Tak, tady máme teda další platformu. Tady potom uděláme sešup. A tady já budu potřebovat generátory. Další. Moc. No, zatím je nám teda 4, ne moc. Ale i tak budu potřebovat. A já se podívám, zda by se mě to tady někde nepřichytilo, ale asi ani ne. Asi jsme daleko. Ale jo, chytá se to. Je to dobré. Tak, a co nám chybí? Teď už nám toho chybí docela dost. Takže já budu muset letět zpátky, a to pro dráty. S pryžou problém není, takže to je úplně v pohodě. A ty generátory já musím postavit 4. 4. 4 by mě měly stačit. Jakože 4, ale no, stejně jich budu potom potřebovat ještě víc, ale to nevadí. No, momentálně co povyhazovat. Toto si nechám tady. To si musím doházat. Nějaké plechy si tady nechám. Nějaké ty těžké bloky asi. To taky toho nepotřebuju tolik sebou. A co ještě? Teď už tady asi nenechávám nic, takže já frčím zpátky. A na ty generátory teda bych si mohl aspoň nastavit recept. Palivový generátor. Já budu stavět 2 ještě. 4. Já si jich nastavím na 6. Což bude asi teda lepší. Jo, asi to bude lepší, to mě takhle. Tím pádem budu potřebovat o nějaké motory, určitě ještě pár kostek. A když tam máme, tu problém nebude, ale s rychlodrátem. S tím momentálně začíná mít malinko problém. S tím si budeme ještě muset trošku pohrát, protože já tady mám zatím jenom jeden jediný důl, který mě frčí na ty rychlodráty. No a jelikož není zrovna té nejlepší kvality, tak toho nevyrábí za stolik, kolik potřebuju.
Ale to se nějak podá. Jak to tady vypadá? Tady je to určitě prázdná. No jasný, tady je to prázdná. A tady toho máme kolik? Tady toho je docela dost. Ono by stačilo možná zatím zvýšit akorát výkon. Nevím, uvidíme. A s tím si ještě potom pohraju. Ale já ty rychlodráty potřebuju teď hned okamžitě. Chvilku si počkáme, já to zatím navyrábím. Já potřebuju aspoň ty 300, takže si vyrobíme 500. Tak jo, přátelé, jsme zpátky a já se tady zase ztrácím. Jsme zpátky, takže můžeme jít pomalinky na to. Tady máme teda nějaké tyhle srandy, takže to teďkom nepotřebuju. Já potřebuju ještě zbavit se teda trošičku něčeho. Ale to bude asi lehký způsob. Můžu to udělat takhle. Nemůžu, výborně, potřebuju tu pryč stejně. Takže ono je to jedno, já to teďkom udělám takhle třeba. S tím, že teďkom teda máme 200 té pryže. Takže jeden, druhý nebude, protože momentálně zase tady nemám podlahu. Takže takhle. A pojď, ne, jsem na šup, skoč tam. Dobrý. Flákneme sem, tak máme 4. Tím pádem máme 4. Což momentálně potřebuju. Takže to bychom teďkom asi mohli zkusit udělat takhle. A tady to tak se nevychází. Nevadí. To zase bude dlouhá cesta jak něco. To teda není zrovna úplně top, ale no co už. Počkat, to je špatně. Takže toto ještě posunu kousek sem. Asi takhle by to mělo být. Pořádku. Tak, organizace, ne, logistika. A můžeme jít na to. Tak, je to uprostřed, je. Jsem další. Připojíme. A jak to tady teďkom uděláme? No ideálně by to bylo dobré asi zase hodit do prostřed, ale to si teďkom fakt nejsou jistý, asi teďka to tady teda pryč. Tak to dejme třeba sem. No, já teďkom teda asi půjdu tady má, což nevím, ono je to zase takové, že prostě na dlouho. Jako to je rovně, jo. A když to říkáš, může být. Oj, tak to ne, tak to uděláme malinko jinak. To vytáhneme teda s tady má, aby to bylo narovno. Tak, sem, ale no tak zas, sem a sem,
takhle. Ach jo, tak si divno vychází. Zkusme to takhle. Ono to má teď malinko sklon, ale to by asi nevadilo. A kde to je? Neříkej mi, že jsem to smazal celé. No, smazal. Takže takhle. A doprostřed je sem. Tak, toto by teďko mělo být teda v pořádku. Akorát si nemyslím, že to bude moc dobrý skrz tlak. Ten to bude absolutně otřesný. Děkuju. Tak, já teda ještě fláknu. Tady máme dva. Takže bychom to mohli zkusit dát někam sem. A jo, zkusme to dát sem. A počkej, já potřebuju dráty teďkom. Tak jeden, druhý. Ty, s tím, že teďkom máme připojené teda čtyři. Tlak je tady, no nic moc. Tady už úplně nic. A tady to je, no docela se to dá. A potrubní čerpadlo, tady už máme dokonce lepší nějaké. Takže já ho sem klidně zkusím dát. Aspoň se to odzkouší. Tak, zkusme to dát sem teda. Drát hodíme sem. To už je nějaké to dvojkové. Tady máme teda průtok maximální 300, momentálně nic moc. Takže já zkusím ještě jedno čerpadlo. Zase to dvojkové a fláknout teda sem. Jo, asi to zkusme takhle. Tak, já si sem hodím zrovna i elektriku. A nějaký tenhle. Kde máme tady? Tak, připojíme. Jak to teď vypadá? Teď je tu nějakých 17. 14. No nic moc. Tady je průtok 120. Tady je až 60. A frčí nám jenom dva generátory, ale. A ty co? Ty to hážeš až do 70. A tady máme stále nulu. Tady máme něco malinko. Tady je taky nula. Jo, takže to nestíhá palivo. A tady ho je zase docela dost. Proč? To je zajímavé. Já tohle udělám. Tohle taky a tohle taky. A já to zkusím teda ještě hodit takhle, aby to nemělo takovou dlouhou cestu. Tak to zkusím dát takhle. S tím, že... Kontrola.
300 metrů. 130. Tady už jenom 30. Ale to furt stačí. Tady 60. No takže toto už by bylo o něčem jinam. Tím pádem já teďkom ještě můžu tohle udělat. Tady nepotřebujeme. Tak a frčíme všecky. To mě ještě teda zajímá. Ten poslední generátor má kolik šťáv? Palivo 50 z 50. Takže není problém. Tohle strčí nádherně. Ty to ženeš 160. Takže v pohodě. No, ale momentálně ty generátory mě teďkom nebudou vůbec stačit. A výkonově. Takže to budeme muset udělat tak, že jo, tady máme zrovna slimáka, ale tady máme teďkom docela dost tady těchto parchantů. Takže já toto rozstřelím. Tak, super, ten je pryč. Oj, oj, oj. To není dobré. Tak, já si zkusím někam sem vyskočit. Tak, zničíme tady tyto potvory. To bude teď docela v pohodě, protože tam máme zrovna toho slimáčka. Tak, super, povedlo se. Takže z jednoho slimáčka máme. Já zkusím ještě najít nějakého, který by kašlo na houby. Který by nebyl tak opancéřovaný tady těma létajícíma hmyzama. Tady někde by byl. Tady někde nahoře, jo. Ale kde? Jo, tady je. Luxus. Takže ho vezmem. Ráda teda. Aspoň jednoho mám. To mě víceméně stejně tak nějak stačí, protože já jich víc nepotřebuju momentálně. Tak, já se podívám, jestli už skapali tady tyhle potvory. A nebo jestli to tady ještě kolem toho léce. Ale ne, vypadá to, že už dobré. Takže si vezmeme ještě jednoho slimáčka. A jo, tady jsou tohle. Ještě, že mám ty filtry. Ale budu si teda zase muset trošku jich nadělat, protože jak se to mizí. Tak, já tady teďko nevím kde, ale někde mám i ty malé výrobničky, ten pong a tady tohle. A teď teda ale vůbec nevím kde. Ale ono to tady bude asi u té mojí elektrárničky. Aspoň doufám. Takže prej ne. No nevadí teda. No takže se teda asi budeme muset postavit. No, takže se budeme muset postavit. Ale nevadí. Tak si jsem fláknama. Vždyť o nic nejde. Tak, co já potřebuju? Základy, doprava, ne, produkce by to měla být.
A co potřebuju? Dělna na vybavení, že jo? A jak jsme tady s místem. No, už to bylo i lepší. Tak, hodíme sem. Ne, tak to se to zrovna nepotřebuju. Nevadí, trošku jsem se sekl. Takže pong. Jo, toto potřebuju. Tak, vyrobíme si dva ty slimáky. A jak to teďkom vypadá teda? A tady se to dělá, ty motory si vezmu k sobě, aby mě náhodou naskončili na pása. To by nebylo dobré. No, tady teďkom teda vyrábíme. Tady vyrábíme 20 pryš. A tu těžkou ropu. 20. Takže to jsme říkali, že 80. Tím pádem já tady potřebuju sundávat ne 60, ale 80. Takže na 80 potřebuju kolik? A budu sundávat tohle. No já bych klidně mohl ale sundávat malinko víc. Takže 54. A budeme sundávat 81. Jo, v pohodě. To zvládá. Tím pádem vyrobíme 54 za minutu paliva. Generátor nám žere 12. Takže to je 12, 48. 48. Já bych mohl místo toho, abych stavil nový generátor, tady zkusit přidat. Takže potřebuju, jsme na 48 a vyrábím 50. Kolik? 4? A to ještě omrknu radši. 54, jo, za minutu. Takže na 48 jsme, 54 vyrábím, takže o 6. 6 bodíků do spotřeby. Takže 6 bodíků do spotřeby, takže aby to spotřebovávalo 12 na 18. No, 18 přesně. 18 přesně. Tady mě se pořád dolévá, což je v pohodě. Ale tady mám. Tady máme problém, proč? Žádný průtok. Co jsem tady zapomněl? Jo, už vím. Tady jsme měli ještě jedno to čerpadlo. Takže já jsem fláknul teda ještě to jedno čerpadlo. A já doufám, že s tím by se to mohlo změnit. Ale já ho nedám sem, já ho dám až sem. Tak, sem. Tak, a teď se teda zvědaví, co se stane. Zdali se něco stane. Tady máme trubky plná. Tady už ne. Tady máme paliva dost. Ale tady to je nula, proč? Čtyři.
60. Takže tady je to asi k ničemu a já bych ho potřeboval hodit třeba až sem. Je to možná. Je to možná. Tady to léce na 30. No, dobře. Tady 17. Tady 70. Tady se to doplňuje skoro do max. Ale... tady to už moc slavné není teda. A tady je to prázdná. Ach jo, to je docela na nic. Kolik to tady vůbec žere? Nějakých 40? 40. Takže já to zkusím přece jenom ještě udělat takhle. A co se stane? Pokud se něco stane. To klidně vydělí. Tak, tady máme 11 z 11. Tady už zase 0. 0. 0, 0, 0. Proč je tady 0? To mě to nejede, nebo co? Ze 60, 56, 81, tady problém není. 178. A já zkusím ještě teda tohle předělat. Zkusím to dát sem. Si teda nemyslím, že pomůže, ale vidíme. A když možná jo, tady už je 180. No, ze 180, tady 60. Tady furt 0, ale aktuální množství v potrubí je 37. Tyhle dvě value, tohle si ani nezapne ještě. Tak já nevím, já si myslím, že jsme prostě strašně daleko, no. Nejspíš. Takže já bych to ještě mohl teda zkusit udělat malinko jinak. Vím, že to je strašně veliká plocha. Mě by fakt zajímalo, kde je ten problém, jako. Tady v tom potrubí prostě je ta nafta, ale to palivo, ale tady to nějak nechce jet.
Teď už to teda ale nechápu, absolutně tu plavu. Jsem tady měl nějak otočenou trubku nebo něco? Tak já nevím, ale všecko je možná. Tak já aspoň ještě upgradenu i to potrubí. Ať tu mám aspoň nějaké i takové to trošku rychlejší. Tak jak to tady vypadá? Průtok nějaké 200, maximálně 600. Tady jsme teda na 180. To potrubí ale nevypadá vůbec zle. A tady to vypadá dobře. Tak jo, já si myslím, že teď už problém vyřešený. Já jsem tam měl nejspíš nějak špatně dané to potrubí. Asi nějak špatně otočený směr nebo něco, těžko říct. Každopádně, když už to teda valí, tak jsem zkusil hodit zpátky toho šnekoša. Tady jsme pořád plní. Takže to si myslím, že pohoda. A tady? Furt plní. Tady? Furt plní. Takže já si myslím, že parádička. Tím pádem toto teda máme vyřešená. Aspoň konečně. Ano, zase to teda mám teda docela nadlouho ty trubky. A nejsem z toho moc šťastný, ale nedá se nic dělat. Tak, to si poberu teď. A já si myslím, že tady bychom teda měli být hotoví. Tady vyrábíme víc, nebo ne? No, vyrábíme 81. Takže to je 1% asi navíc. 54 za minutu. Tady spotřebováváme 48 plus 6. Což je 54 na minutu. No a jelikož tady mám ten oný, tak a dejme 55. Což by mělo být pořád ještě v normě, ne? 82,5 za minutu. 82,5. A tady máme teda 20, takže 20, 40, 60, 80. Ale tahle věc potřebuje 82. Takže to bude vyrábět trošičku méně toho paliva. Uvidíme, jestli potom třeba nebude nějaký problém v budoucnu, ale já si myslím, že maximálně to pojede na nějakých 95 až 98%, což už mě asi nedělá starosti. Takže toto by bylo v pohodě. No a tím pádem teda máme hotovou nějakou tu pryž. A ještě teda kolik vyrábíme té pryže. Takže 80 za minutu, což si myslím, že je docela paráda. 80 za minutu.
Takže toto by mohlo být. Tady jsme s plastama na tom jak. Dobrý, ještě tady máme místa a místa. Tím pádem. Já si tady ještě teda vyhážu nějaké ty věci. Protože proč to u sebe tahat, že jo? Tady tohle nepotřebuju. Nějaké ty počítače si sem taky můžu ještě hodit. Tak, toto by bylo. Tím pádem, já si teďkom ještě teda poberu nějakou tu pryš. A skočíme k nám na základničku. Skočíme k nám na základničku, já si tam hodím kontoš a zrovna si začnu plnit ten stroj na tu třetí fázi. Takže bychom už rozjeli i tam ty, nevím co to je vůbec, takovou tu věc uprostřed. A mohli bychom teda začat konečně už plnit poslední součástku třetí fáze. Tím pádem bychom se mohli za chvilinku konečně už přesunout dál. Takže letím, uvidíme se na základně.
Tak jo. Toto se nám teda podařilo nakonec. Takže vyvedeno jest. A tady to teda ještě uděláme takhle. Takže takhle. Takhle. A takhle. Už by to tam nemělo zasahovat. A jak jsme tady na tom s elektřinou? A špatně. Tím pádem tohle se teda ještě hodíme sem. Tak, teď by to mělo být zaplé. Dělá to něco nebo ne? To je prýže, to chce 15. To je v pohodě. A to je v pohodě. Akorát tady máme problém. Ale vyřešíme. Já si sem dám slučovač. Tak počkat, ten slučovač funguje. Kde je vývod? Tady. Tady máme vývod. Ale tož. Takže takhle. Zkusím dát takhle, ale teda fakt teďko netuším, zda to bude připojená. To asi zjistíme za chvíli. A zkama to tady vedlo. By mě teď zajímalo. Jo, tady má. Takže takhle. Sem to nefláknu. Tak dám sem. Vidíme, co tady všecko na konci pásu bude. Ale myslím si, že tady toto fungovat teďkom nebude na tomhle způsobu. No, myslím si, že ne. Takže toto bude teďkom trošku špatné. By to šlo vyřešit. Tak, už toto jede. Dobré, toto mě projelo. Jeden za minutu máme tu dva, takže nic nevyjíždí. Jo. Takže to je špatně. No a jak to mám teď udělat? Je. Ach jo. Tady tohle. Musím dát takhle. Zvedat to ještě nebude. Zvedneme to až tady. Tady. A tady to připojíme sem. Pak. Počkej, a tohle udělat. Tohle udělat. A zase si sem hodíme ten slučovač. Tak, teď už to fungovat bude. A takhle. Takhle. A to pryč. Takhle. S tím, že to připojíme sem.
No a toto by teďko nemělo vadit. Podíváme se, jestli nám to tady v té vpravo nahoře naskočí nebo nenaskočí. Ale... A? Nenaskočí, a to z prostého důvodu. Jelikož my už to máme hotové, tak ten pás se teď bude blokovat. Takže... Já to udělám ještě malinko jinak. Ale jak? To hodím do pryč. A mám u sebe nějaký počítač. Já si myslím, že bych mohl mít. Takže chytrý rozdělovač. A tohle dáme sem. Tohle dáme... No tak třeba sem. Že v rámci možností tak nějak jedno. S tím, že v levém bude. Jak se to jmenuje? Takže já to budu muset vzít podle obrázku. A palivo ne. Modulární motor. Vlevo je modulární motor a tady bude ta koule. Tady adaptivní řídící jednotka. A pravý výstup nebude nic. Jo, myslím si, že takhle by to mělo být v pořádku. No, takže si myslím, že hotovo. Tím pádem se nám jakoby zahájila ta třetí fáze. Takže teďko už zbývá jenom čekat. A já si tady mezi tím dělám pořádky. V té naší, ale no tak... V té naše výrobě. A já ti moc děkuju, Hafíku. Tak jo, jdeme se teda projet. A Fánek je moc hodný, už mi to dlouho neudělal. Ale dotáhl nám trošičku jaderného odpadu. Takže já se ho skočím tak nějak zbavit. Nedá se nic dělat. Počkat, ne, tady ma to nejede, tady ma to nejede. A já už jsem tam dlouho nejel. Takže teď přesně nevím, kam to bylo, ale jo, tady už jedu dobře. Aj, stromeček. Ale no tak. Pojď. Takže já se toho tady skočím zbavit na moji skládku, kterou jsem si tady začal dělat. A já jenom doufám, že to nebude jednou tak silná, že to až bude až k základně. Tak, zastav. Skoč. Ale hergot, otevři ten pong. Tak, švihneme k sobě. A počkej, tohle, zahoď to. Pryč. Tak, super a mizíme. Mizíme od toho hnusu. Jednou to budu asi moct aj vzdělávat, nebo umět vzdělávat, ale momentálně na to moc stavěný nejsou, docela mě to dává na prdel. To radiace. Asi by to chtělo posléze nějaký ten oblek. Nebo něco takového. Uvidíme, jak to půjde dál. Tak jo, toho jsme se zbavili. Ale... ze šutrem. Tak ještě musíme potom pochválit pejska, že nám donesl takovou dobrotu v sudu.
Otoč se. Ale tak. Zase nevidím. Tak, paráda, výstup. A je to dobré, už nám to hezky naskakuje. Takže to fakčí. Ty modulárky potřebuju, kde mám tu kouli? 18 koulí. Tak. Takže já si myslím, že pro tuhle epizodku by to stačilo. Mám udělanou tu pryš a tady tohle, takže bychom to mohli potom v příští nějakým způsobem sem vůbec dotáhnout, protože tu pryš sem ještě tak nějak netahám, zrovna to vezmem, ale i s tím plastem. No a uvidíme potom, co dál. Já už bych chtěl zkusit aj nějaký ten jeden, aspoň vlak. Takže teoreticky bychom si to mohli zkusit s tím vláčkem. No a uvidíme, jak to všechno bude fungovat. Tady mám všeho dostatek, jak se tak koukám. A nemám ještě nějakýho šnečka. Asi ani na co. Nemám to. Tak toto si fláknu dovnitř. A šnečka nemám, ale to nevadí. Akorát teď ještě teda přemýšlám a tady tohle asi zastavím. A nebo ne? No já to budu muset zastavit, jo. Já jsem to hodil důle. No tak to zastavíme aspoň na chvíli. Já to tady ještě potom budu muset překopat. A tohle teda odstavím s tím, že si to hodím zatím do kontejneru. Ono se to zas tak rychle nedělá, takže. Takže ať to klidně vyrábí, ale nemusí to cpat na ten pás, protože mě by se zaplnil a pak by mě to nešlo do stroje ani u těch motorů. Dobrá, takže budeme pokračovat v příští epizodce, takže vám děkuju za podporu, děkuju za sledování a budu se těšit na další epizodu, takže se mějte krásně a nazdar!